Německý postup je zatím nezadržitelný. Tím to vypadá, jenom hej na vojáčky, ale on to vypadá velmi nebezpečně. Zdání klame. A jak vidíte, došlo k napadení českých občanů, kteří pracovali na poli. A to už by československé četníky nemělo jen tak nechat v klidu. Ale co to? Z lesa se ozval těžký kulomet, což Čechoslováci nemohli. Čechoslováci musí ustoupit. No a Němci se to bohužel není stále v provozu. Čechoslováci budou mění se dávka, která Němce 100% území. Němci začínají ustupovat, Čechoslováci brojníci útočí. Podpání lehkým objektem. Zbavili Němci se zdali dříve, než se začal střílet. Předpokládám, že Němci společili svoje síly a pokusí se znovu zaútočit na československou hranici. A trefil to pěkně, no. Taku to chtěl trefit. Jsi to chtěl trefit? Ty bojí se, na kterou pracně trvávali českoslovenští studníci. Češi se pokouší zatáhnout zpátky Němce, aby ho a znovu kulomet. Lehký objekt 37 se zatím stál, zapojil do boje. Němcům se podařilo vytlačit armádu z ale je potřeba, aby se vzbuzili naši vojáci a dořešili spornou situaci. Jednoho zdravotní sestřičky pomocí doktora se snaží zachránit životy. Němci se stále urputně brání, kteří jsou odvlečení. Několik případně mrtvých.
Přiváží velmi špatné zprávy pravděpodobně. Boeing podá hlášení. Přivezl depeši z Prahy. Ona je sice z Prahy, ale hlavně z Německa. Je to, co nikdo z nich nečekal. Bojovat za svobodu Československa, aspoň prozatím. Vojáci musí opustit naše území. Němci už, jak vidíte, jsou připraveni pro to, aby si je zabrali. Kam se ten sere? To, co v té dané chvíli mohli Češi udělat, je maximálně nakopat do zadní části těla toho Němce, kterého chytili, a poslat ho zpátky ke svým. Bohužel ten Němec, kterému se podařilo teďka utéct, nám potom dalších 6 let bude náramně zatápět. Česká morálka se snaží, česká armáda se snaží, aby morálka českého lidu byla stále na vysoké úrovni, bohužel se nedaří. Němci jdou v patách Čechoslovákům. To, co jste tady viděli, pro vás připravil Klub vojenské historie Břeclav za přispění svých kamarádů, a také nemalou měrou přispělo Městské muzeum a galerie Břeclav. Samotný Klub vojenské historie tady spravuje na Pohansku 3 muzea nebo 3 objekty lehkého opevnění, kde 37 tzv. Zotýky, které každou sobotu a neděli můžete navštívit úplně vyzbrojené a vystrojené. Dále vlastně vidíte kompletní hraniční přechod roku 1937. To je tady ta závora, ten hraniční soud. To je taky dílo Klubu vojenské historie Břeclav. A nejen ten, ale také ostatní členové vám děkuji za pozornost. Doufáme, že se vám to líbilo a věříme, že se uvidíme za rok znova. Jinak ještě s dovolením si na závěr zkusím jednu věcičku podotknout, a to je ta, že pro vás připravujeme na konec prázdnin akci, která se jmenuje Pohanská noc. Uvidíte nejen armádu, ale uvidíte celé dějiny Pohanska od prvopočátku až do dneška. Dále jsou pro vás Městské muzeum a galerie a Klub vojenské historie Břeclav připravil je věc, která se jmenuje Pohanskem s průvodcem. Můžete každý den od 10 hodin navštívit s průvodcem nejen